nejhezčí akce Hegberína. Hasičský bály my tu děláme dvakrát ročně, jednou na jaře, jednou na podzim a dá se říct, že to vlastně kluci má jako za odměnu, protože například letos byly povodně, kde se teda pracovalo zhruba 14 dnů v kuse, takže vždycky jednou, dvakrát za rok se takhle sejdeme a současně i pro známí a pro kamarády pořádáme takovýhle bál. Samozřejmě tombola bude, většinou teda i platíme z vlastních prostředků, protože v dnešní době sehnat sponzory je poněkud problematický. A vlastně každý bál by to bol mít měl, protože je to i pro ty lidi zajímavé. Městská část spolu s dobrovolným sborem hasičů pořádá hasičskou zábavu. Je to tradiční akce. Ono taky je tradiční sbor dobrovolných hasičů Vegbelí. On už oslavil 130 let svého působení. Takže opravdu jsme na ně strašně moc pyšní. Letos se taky vyznamenali na povodních, nejvíce v Radotíně, kde teda velice pomohli. Dokonce jsme dostali děkovný dopis od pana starosty z Radotína, takže můžeme být opravdu velice na ně pyšní. Takže je to ohromný, když takhle můžeme odměnit za tu celoroční práci takovouhle pěknou zábavou. Děkujeme, děkujeme.